těžký zápas, rozhodně Dukla vlastně vyhrála poprvé, takže měla motivaci vyhrát, bylo to pro nás hodně těžký. Bohužel nám tam nepadly šance, které jsme mohli dát na začátku v prvním poločase. Oni proměnili a pak smolný gól druhý a třetí vlastně to samý, no, taky nebyl důraz tam a doplatili jsme na to. No, vlastně vůbec, jako snažili jsme se hrát furt stejně a nemyslím si, že by nás to nějak moc ovlivňovalo, věděli jsme, že máme hrozně času na to ještě srovnat, bohužel nám tam nepřišla nějaká chvíle, kdy světlá chvilka, kdyby jsme jako dali góla, ale nemyslím si, že by nás to úplně ovlivňovalo, jakože padalo dolů, že by jsme padali jako výkonnostně týmově dolů. Já si myslím, že určitě komunikace mezi náma. Přestali jsme komunikovat, udělali jsme pár chyb, nedůraz, nedostupování hráčů. Pak vlastně z toho vyplynul ten můj skluz, co jsem tam jako nahrál proti hráčovi a ten druhý to bylo z nedůrazu. Bylo to vlastně o nekomunikaci a nedůrazu. Já jsem ušel jako na roh a vlastně tam se to nějak rozehrálo, tam to vykombinovali kluci. Pak se to dostalo ven, pak zase zpátky. No a Kopy vlastně chtěl vystřelit a já jsem už jako čekal, že to půjde nějak na zadní, tak jsem tam šel s tím, že vlastně tam půjdu dát gola. A vyšlo mi to tak jako na krok. Tak určitě ty góly, no. Měli jsme šance, měli jsme tam břevno, měli jsme zakončení hodně, golman pochytal jich. Stačilo srovnat si myslím a už by byl jiný zápas.